Sleduješ Naval? Sleduješ, no, no, jo? No. Jo. Ty taky. jo, jo, to je můj velký oblíbenec. Jako Naval, Ravikant pro koho? Viděl jsi ten Almanach no. jo, novej? Nebo on jo, jo, to není jeho? Jo, jo, to jsem četl. Ty to jsi je, to četl? No? Já jsem se to teprve teďka stáhnul. Je to dobrý? Je to super. No Tak tam jsou jenom, ale. Pokud ho znáš, máš ho nastudovaného, veškeré podcasty a jeho vyjádření, třeba ty, ty, Twitter, ty tweety jeho, tak on to je jenom se, to jsou sebrané spisy. V podstatě, co kde řekl v rozhovorech, ať už byl u Joe Rogena nebo kdekoliv, tak oni to prostě dali dohromady. A on je super na tom, že on na tom nechce vydělávat, on říkal, můžete to udělat, tu knížku? A, ale nebudete to prodávat? Už, je jsi to stál zdarma asi, ne? Jo, jo, ale viděl jsem to i na, na Amazonu, teda, jestli to můžeš Jo, koupit. na Audible, anebo? Nebo... Na, ne, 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 jo? ne, myslím, že na Kindle, že to byla jako psaná forma, jo, jo. Ale digitální je. verze, myslím, že fyzickou neměli. Ale myslím, že ten viděl nějak, jako, že nejde mu, ale že to je, A. buď to dává na, na, nějakou charitu nebo něco, on má takový A, jako postoj. No. Jo, je tak on, jako jeho majetek je v miliardách dolarů, takže já myslím, to že ne, To no. ne. Já myslím, že jo. Já myslím, že ne. Já myslím, že ne. Pak ne, Já myslím, že miliard, stavky, no. Fakt tak, to. Tak, okay. tak. já myslím, že, že jako vyšší. Aspoň úroveň. co vím, někde se vyjádřil, že miliardy určitě ne. Jo, no. OK, dobře. Tak to, je tak moje chyba. Nějaká no, tak on, jak, ale může být, že tak on má určitě dost bitcoinu, takže stačí třeba si tři měsíce počkat, jestli to udělá násobek, tak už to budou ty miliardy. <laughs> <laughs> to je možný. To bude soutěžit s Elonem teďka. Poslouchal jsi ten jeho, jak jsem říkal, ten podcast, jako How to get rich without being lucky? aha, yeah, uh -huh. without getting lucky. Uh -huh. don't, ne, ne, tak nějak se to jmenovalo. lucky, uh -huh. no několikrát jsem to poslouchal. Už já, mě to je. baví, no. Jo, Aha, jenom tak, pro doplnění, já myslím, že ta knížka je i ve formě jakoby audio na to YouTube. Nevím, jo, to? já mám, mám pocit, že jo. Měl jo, ty tři, tři hoďky To how to get rich? No, to není knížka, no, jo, to je podcast, jo, to, to, je vlastně. podcast okay. to je podcast, no. jo, to tam je, no. A te, počkej, myslíš ten z Rogem, ten ten rozhovor si poslouchat nebo Taky. přímo nebo konkrétně? Ne, on má přímo how to, on má svůj svůj podcast, a on má to měl, on dělá ty čtyřminutové, ale ale tohle dal, myslím, že ty tři hodiny dal dohromady Jo, jo, No, já mám právě spíš ten rozhovor s tím Rogerem, že ho jdu furt jako jednou měsíčně se ho prostě pustím, jenom abych se jako vrátil do nějakého mindsetu. No. Mm. Ne, on je fakt super, no. To můžeme doporučit, ale jako vzal jsi z toho z těch rozhovorů něco, nebo jako změnil to tebe jako konkrétně nějak? Jo, tak to mi se líbí, že on je uh, jako vlastně angel investor, ten VC, venture capitalist, mm. viděl spoustu peněz a dostal se do fáze, tak on je jako původem in, že prostě propracoval se i ta jeho story, jako jak přišel z, z dílí letech přišel v tom Brooklynu, jak byl hmm. prostě bez otce, jenom s tou matkou a chodil, protože tam bylo nebezpečné, střílalo se na ulicích, v tom Brooklynu, tenkrát jak byl malý a on jediné co, tak ho matka vždycky, nebo on zašel do knihovny a tam strávil prostě třeba 10 hodin čekáním na ní a četl všecko, co mohl, takže on má hmm. úplně brutálně načteno a je takový jako filozof a i, i celkově, jak já mám prostě na tom kanálu, jsem měl to mysl zdravý peníze, tak to je i inspirované jím, hmm. protože on taky říká hodně, že nejdůležitější v životě musíš, abys byl jako v nějaké rovnováze, tak se dostat do toho stavu, kdy máš hmm. velfy. Healthy, happy, jo? ty tři hmm. věci prostě, a jeden bez druhého prostě to ne, ne, nefunguje. A nemůžeš být nikdy uh, šťastný, pokud nejsi prostě zdravý a bohatý. Nemůžeš hmm. být nikdy uh, bohatý, pokud prostě nejsi, nejsi ještě zároveň jako šťastný. A tak že se to strašně provazuje ty tři věci, které potřebuješ jako do toho no, A tak jako celkově ta jeho filozofie vůbec čtu od něho a hodně mě to jako inspiruje a baví. No. Já jsem ještě slyšel, jako takový jenom pro doplně, já jsem slyšel takovou druhou verzi toho, co říkáš, kdy to bylo happy, healthy, happy, wealthy, happy, sorry, wealthy, happy, uh, healthy a, a love, jako, že, že prostě máš i ten vztah k tomu. Ale to je jenom jako doplnění, že to byly jako čtyři roviny, já vím, že používá on tyhle, ty tři, ale, ale přišlo mi to taky jako dobrý, jako dobrá myšlenka. Mm -hmm. to je taková zajímavá trojnožka, no. Já si právě, možná Lavi to najdi, uh, Joe Rogan, uh, naval Ravikant, že můžeme doporučit dopročit ten podcast, protože to je jako je, je pravda, že tento schrnutí těch jeho podcastů, tuším, že těch krátkých údivků, těch několika minutových, tak mm, to si jo. na to fakt člověk musí najít chvíli, aby se prostě nad tím zamyslel a to. Ale tady ten rozhovor to můžeš poslouchat při vaření a, a furt dokola. Já jsem slyšel minimálně třikrát, čtyřikrát určitě mm -hmm. jako. A slyšeli jste, jak byla i u Tima Ferrise? Jo, jo, jo. byla asi třikrát, už nebo čtyřikrát. A tam tam má vlastně i o Bitcoinu, tam má celý s tím Nikem Sabem, jestli hmm. si pamatujete. Jo, jo to ne, jsem to, neví, to jsem viděl taky. No. To jsem no, tak tohle to, no. Pozor, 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 ještě nás nevypínejte. Líbil se vám tenhle podcast? Pokud jo, tak určitě klikněte na tlačítko odebírat tam, kde jste nás poslouchali nebo kde jste se na nás dívali. Ať už to byla nějaká podcastová aplikace nebo třeba YouTube či televize seznam. Jo, a když už jsme u toho sledování, tak to určitě nedělejte fyzicky. Máme normálně profily na Facebooku a Instagramu, jmenujeme se browcast.cz a dáváme tam takovýto zákulisní info nebo co se děje nového nebo kdo bude třeba příštím hostem. Jo, a kdybyste nás chtěli podpořit, tak určitě mrkněte na aroha.cz, kde prodáváme ty naše přírodní vitamíny. Tak se mějte a uvidíme se příště.